Konrode. Že se to tak neříká, že ne? A je dobrý ten mikrofon? Úžasný. Udílám právě okno, ale to by já neřekl nic. Úplně nám to netlačilo tak, jak bychom chtěli, ale dojeli jsme do cíle a to je hlavní. A ještě nejsme ani půlce, takže výsledek prozatím není špatný a valíme dál. Jak je tady chutná? Chutná, hlavně ve bloudí. Ale celkově to bylo pěkný. Všechno umí ten mikrofon. Jo, to bych věděl. Umí to nahrávat zvuk? Jo, určitě asi no. Hodí se do každé domácnosti. A tak dneska výjimečně dobře. Žádný problémy nebyly. Ten mikrofon je fakt kompatibilní, že jo? Ty se ti tak líbí? Ano, líbí no. Co se ti na to líbí nejvíc? Líbí se mi ta bambulka načepit na té šiltovce. Přijme, vyzkoušíme odolnost mikrofonu Rode. A, zpátky. Vem si to. Co to máš Pepo v ruce? Mikrofon Rode. Vrátil se jako bumerang. Kde se ta věc asi tak vypíná? Pepo, je na tom jenom jedno tlačítko. Bohužel. A dělám, jak hledám, žádný nevidím. Ale tady ze spoda. Šup.